na koncert. Žijeme v Malage, kúsok od Malagy a náhodou sme sa dozvedeli teda, že bude tento koncert, tak sme si to... Ja žijem v Bratislave. Protože jsem na něm nebyla ještě nikdy v Čechách, takže jsem si musela počkat, až přijde do Granady. Zapřáhnout koně a pak zmizet někam do daleka, jižním směrem, kde se jedí banány a pije Coca-Cola, já chci poezii, jen trochu pochopení, ale tu, kde žiji, nic z toho není. Co mám ze života, jen samé přízemnosti, mé srdce Don Quixota tím trpí dosti. A my jsme každá odinač. Já jsem z Plzně, tady Hradec. Hradec, tak tak. Já jsem teda taky z Hradce, ale studuju v Brně. No. Jsem z Jesenice u Prahy. Ne, já tady žiju 8 let. Já už mám dceru a... Tak jsem se přišla na prázdniny a už jsem tady zůstala. Scházíš, ještě jsem nepřivykl, že nepřicházíš, že nepřijdeš, že zvonek nezazvoní, dveře se neotevřou, že prostě jinde s jiným seš, ještě mi scházíš, ještě stále mi scházíš. Mně se tu líbí moc, je tu občas horko, ale my jsme zvyklí. Protože tady studujeme a chceme tady vidět koncert, když je to taková příležitost. Tak mám radost, že je tady taková možnost. Jednou jsem byla na koncertě Jaromíra na Havici, takže vím, co od toho mám čekat. O to více těším. Já už jeden na zavokou. Jeden na zavokou a takovou věci nemůžem nechat ujist. České slovo. Pěkné. To je pěkné České slovo. Pěkné. To je Robert.